Léčebna dlouhodobě nemocných Klokočov se na jedno odpoledne proměnila ve výtvarný ateliér. Po loňském úspěchu se iniciátorky tvůrčího odpoledne z oddělení marketingu Fakultní nemocnice Ostrava rozhodly, že akci zopakují. Se snažíme tady pacientům v Klokočově zpestřit program, ať to tady není takové jednotvárné, ať i když jsou tady bez rodiny, tak ať se necítí tady sami, jsou tady v kruhu takovém, ať vědí, že se tady o ně někdo stará, že tady mají takový komfort vytvořený. Teď se dají křídílka. Loni se do aktivního tvoření zapojilo 30 pacientů, letos už 50. Koláčky dobré, ovoce, džusy, no se velice nadšené a to se ještě nestalo, že všechno zadarmo a že na nás, že na ty důchodce myslíte. Je to báječeno v kole, to je krásné. Zlepšil jste mi náladu. Myslím si, že i to pozitivně naladí toho člověka, když vidí, že se mu někdo věnuje, že mu doveze něco dobrého, že je o něj zájem. Potěší snad i nás nějakou zprávou o tom, že to bylo fajn. Dobrý, ne? Jo? Já myslím, že super. Chcete růžovou anebo stříbrnou mašličku? Stříbrnou. Kateřina Šťastná oslavila na jaře 91. narozeniny. Líbí se mi tuto moc, je to na vyčištění mozku, zpamatovat se trošičku psychicky. A to je výborné. Svou dlouhověkost připisuje životu na statku. Bylo mléko, byly brambory zdravé, byl chleba zdravý, to jsme si všechno museli vypěstovat, aby jsme tak vypadali jak dneska. Každou společnou aktivitu mimo pokoj léčebny vítají a podporují i klokočovští zdravotníci. Oni si popovídají, samozřejmě předají zkušenosti. Je důležitá i komunikace s rodinami, kdy vlastně se zase pochlubí, co tvořili, o čem komunikovali. S láskou. S láskou, tak. A máte děkuji za spolupráci. Krásné bylo, že?